To, o čem se dnes budeme bavit, paterny, formace, struktury a to, co s tímto tématem souvisí, mnozí řadí do kategorie technického obchodování nebo technika se tomu říká. Já si myslím, že to má s technikou velice málo společného. Důvod je ten, že v normálním světě, když děláme něco technicky, nějakou technickou činnost a uděláme ji nebo provádíme ji technicky správně, tak se nám musí dostavit požadovaný výsledek. Ono to tak není. Takže proč vám to nefunguje, jak by mělo? Nebo proč ten systém, který z toho vytvoříte, nefunguje? To je otázka. Jasně, teď vám asi v hlavě vyskočilo to, co se vždycky říká, když to nefunguje, že tam musí být ještě něco. Je to sice robustní, ale musíte tam mít vždycky ještě něco. Jo? K tomu se dostanu, takže probereme i ještě něco. Zkusíme se na to podívat z jiného pohledu, protože to, co dnes budeme řešit v této souvislosti, je úplně jiná disciplína. A ta disciplína je evoluční biologie a vnímání. My to tam vidíme, vnímáme to a reagujeme na to, že? To, o čem se bavíme, paterny a tak dále, jsou de facto a bez pochyby vizuální vzorce. V rychlosti jen to důležité z definice. Jo? Vizuální vzorce jsou pro lidské přežití naprosto klíčové. Mozek se vyvinul tak, aby rychle a efektivně zpracovával vizuální informace a hledal opakující se struktury, které mohou mít zásadní význam pro přežití. Tyto vzorce nám pomáhají v rychlé orientaci v prostředí, identifikaci hrozeb, získávání potravy, komunikaci a kooperaci s ostatními lidmi. Teď to zajímavé pro nás. Co je pro nás důležité? Vzorce nám umožňují předvídat, co se stane dál a reagovat na změny v prostředí. Jo. Ten mozek je přirozeně nastavený na rozpoznávání těch vzorců v prostředí. A tohle je ten důvod, proč my k tomu nějak tak tíhneme při tom tradingu. Proč je hledáme, proč tomu tak věříme, nebo proč se tím řídíme. Ty vzorce utváří jakési mentální zkratky. Ty myšlenkové zkratky totiž mají ten účinek, že my nad tou rutinou nemusíme přemýšlet. Že? To je skvělé při potřebě se rychle rozhodnout. Jo? Takže za mě je to tak, že ty vzorce tam jsou, protože je tam vidíme bez pochyby. Jo? A my máme tendenci, nutkání nebo vlastnost z toho vzorce předvídat, co se stane dál, protože jsme se tak vyvinuli. Já jsem minule říkal, že se snažím nezapletat do těchto diskuzí o nějakých paternech a formacích. Tyhle věci je dost těžké někomu vyvracet. Jo. Neříkám to proto, abych vám to vyvracel nebo rozšlapával někomu bábovičku. Já jsem k tomu chtěl říct něco proto, že já stále častěji slyším, že je to technika, že to má logiku, že s těmito systémy můžete obchodovat jakýkoliv trh nebo jakýkoliv časový rámec a vůbec nepotřebujete vědět, co se na těch trzích děje. Jo. Tohle je prostě nesmysl, jo. Protože žádný systém, tak jak ho chápeme, neexistuje. A ještě k tomu říkat technika nebo technické obchodování, jako by to mělo něco společného s technikou nebo logikou. Jo. Já tvrdím a jsem přesvědčen, že za prvé nejedná se o technické obchodování a za druhé nemá to nic společného s logikou. A teď si řekneme proč. Asi si pamatujete, jestli jste viděli tohle předchozí video, přišla řeč na toho nositele Nobelovky Daniela Kahnemana. Mluvil jsem o dvou systémech rozhodování a averzi k riziku. Jo? Máme dva systémy rozhodování. Ten první je ten rychlý a intuitivní. To se zpracovává v limbickém systému, bazální ganglie. A systém 2, ten je pomalý a logický a to se zpracovává v přední části mozku, prefrontálním kortexu. Vizuální vzorce se zpracovávají v té intuitivní části mozku, v bazální ganglii. Ty zkušenosti takzvané jsou jen mentální zkratky. Není to žádná technika, ale ani žádná logika. Je to intuitivní obchodování. Intuitivní.
Proto to není moc dobré, když se to sleduje, ty vzorce, tak to jsou přesně ty věci, které vypínají tu logiku. Nastupuje systém 1, rozhodování intuitivní. A do toho spadají všechny ty kognitivní šílenosti, zkreslení zpětného pohledu, o kterých si řekneme teď. Nám se vyvinuly kognitivní funkce. To víme asi ze školy. To je vnímání, paměť, vybavování a myšlení. K tomuto tématu, k těm vzorcům a k tomu vnímání se vážou nebo souvisí s tím různé fenomény. Ty fenomény, ty nám ukazují, jak ta naše psychika nebo ta naše mysl neustále hledá vzory a významy těch vzorů ve světě kolem nás. A my často vidíme věci, které tam vlastně ve skutečnosti nejsou. Jo? A potom si vytvoříme chybné závěry. Ten nejběžnější fenomén, který známe díky tradingu někteří, je pareidolie. Jo? To je psychologický fenomén, při kterém lidé vidí významné tvary a vzory v náhodných objektech. Pro nás je zajímavá věc třeba gestaltismus, kdy mozek automaticky doplňuje chybějící části obrazu, aby vytvořil celistvý obraz. Asi víte, na co narážím. Další je konfirmační zkreslení. To je zkreslení kognitivních funkcí, kdy člověk vyhledává, pamatuje si informace, které potvrzují jeho předchozí názory nebo přesvědčení. A úplně přehlíží nebo odmítá informace, které by je mohly vyvrátit. Další je iluzorní korelace. To je jev, který označuje tendenci lidí vnímat vztah mezi proměnnými, které spolu vůbec nesouvisí. Jo? Nebo proměnnými nebo událostmi, které spolu vůbec nesouvisí. A samozřejmě teď nesmí chybět klam zpětného pohledu, že? Což je obrovská kapitola sama o sobě pro trading v kombinaci s averzí k riziku. Minule tam byly nějaké otázky, na které jsem neodpověděl, tak to udělám dneska. Ta první byla, jestli se ten trh otočil, protože se objevil pattern, nebo jestli ten pattern je tam, protože se ten trh otočil. Takže myslím, že když se trh otočí, tak je pravděpodobné, že tam uvidíme jeden z patternů, protože ten způsob zobrazení vytváří struktury, ve kterých hledáme vzorce. A to mi připomíná pareidolii. Jo. Ta druhá otázka byla, jestli ten pattern něco znamená technicky. No. O tom už jsem mluvil pokud děláme něco technického, provádíme to správně, tak se musí dostavit nějaký výsledek. Třeba nějaký software, pokud ty věci něco technicky znamenají, tak by měl z toho být nějaký taky výsledek asi, že? A ještě jedna věc, co se týče otázky nějaké techniky, je ten způsob zobrazení vlastně. My to děláme na svíčkových formacích. Proč my tam vidíme to, co tam vidíme na těch svíčkách? Ony ty svíčky, to je vlastně systém zobrazení, a je to postavené na tom, že mají close určitou vteřinu nějakého období. Jenže ta vteřina je přece irelevantní, ne? Na ní nic důležitého není. Většina věcí, těch vzorců, je postavená tak, že close je nad nějakým bodem, nebo pod nějakým bodem. Ta vteřina toho close je úplně irelevantní. To, že to půjde dál, je jen intuice. Jo? Ona nemá žádný vliv na to, co bude. Nějaká 26. vteřina je asi tak stejně důležitá jako 60. toho close nebo 5. po ní. Jo. Ono to technicky nemá cenu asi rozebírat. Jo. Tohle se mi zdá jako nějaká iluzorní korelace. Ty věci spolu nějak nesouvisí, že? Jasně, že někdo ten pattern nebo ten vizuální vzorec dává do souvislosti potom se vzorcem chování. Takže když se ten vzorec objeví, tak obchodníci na to, že prý obchodníci na to reagují, že? Kteří vy, nebo velcí hráči nějací, nebo nějací oni, nebo kdo. Myslím, že nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že někteří z vás u poloviny obchodu pořádně ani nevíte, co jste, nebo nejste schopni přesně vysvětlit, proč. Jo?
Po půl hodině to vypadá jako blbost úplně ten vstup. Vy jste na to koukali, viděli tam nějaký vzorec a najednou je to pryč. Že? To je gestalcismus, doplnění chybějící části obrazu. Jo? Poslední je to konfirmační zkreslení. Konfirmace je potvrzení, takže potvrzovací nějaké zkreslení. Jo? Ono, když nám to jednou vyjde, tak nás to utvrdí v tom, že to funguje. A vůbec neřešíme, nebo nerozebíráme to, že to dvakrát, třikrát nevyšlo. Jo? Já jsem si to tady shrnul, jo? Já to přečtu, jestli jsem na něco nezapomněl. Vizuální vzorce slouží k předpovídání, co se stane dál v přirozeném prostředí. Paterny formace struktury jsou vizuální vzorce a není to technická záležitost ani záležitost logiky. My k tomu vyhodnocení používáme část mozku, která se zabývá intuicí, ne logikou. To zobrazení nebo ten způsob zobrazení technicky nic neznamená. My v tom hledáme vzorce, protože jsme se tak vyvinuli a působí na nás různé psychologické jevy nebo fenomény. Tak, to je všechno. Teď bych udělal tlustou čáru a nebudu mluvit úplně vážně, jo? To možná ani brát vážně nejde. Jasně, že tímhle se nezabýváte a neřešíte to, když začínáte. Když začínáme, tak neřešíme nějaké psychověci. Že? Když k tomu sedneme, tak si řekneme něco úplně jiného. Jo? Já myslím, že kdysi někdy v pravěku v minulém století to fungovat třeba mohlo. Jo? Před rokem 2000 nebyl běžný profil trhu, předtím nebyly běžný vlastně ani grafy. Že to mohlo naklonit tu pomyslnou misku vah nějakým způsobem, ale spíš asi ne. Teď je to složení trhu úplně jiné. Jo? Jsou tam hromady peněz retailu, technicky je to jinak, tvůrci trhu HFT, je to komplet jiný svět. Třeba taková blbost. Někoho napadne udělat robota na paterny, vlastně na vzorce, co se opakují. Ono to nebude fungovat. A řeknete si, no oni chodí proti tomu retailu, který obchoduje ty paterny, ti tvůrci trhu, konspirace trochu. Takže vás teď logicky napadne, udělám robota na paterny a hodím ho na ruby. Ale ono to taky nefunguje, protože kdyby ano, to by znamenalo, že ty paterny mají nějakou logiku nebo techniku. Jenže ono to taky nefunguje, takže ten retail ty paterny obchoduje tak, že tam vidí intuitivně každý něco jiného. Tím ta diskuze končí, nebo měla by. Vy třeba můžete říct, že oni to obchodují blbě. Ne, oni to obchodují dobře, protože to tam vidí, akorát to nefunguje. Když já vám ukážu nějaký nový vzorec, tak tam uvidíte, co chci já. Proč jste to tam neviděli předtím, když je to tak jednoduchý? To jsou kognitivní zkreslení. Když vám někdo tvrdí, že se to dá obchodovat na všech trzích, na všech časových rámcích, tak se na ním zamyslete, co je to za blbost. V civilizaci. Ty vzorce vytvořené v civilizaci, ty ne, že nefungují, ale mají jiný význam trošku, že? Slouží k ovlivnění nebo usměrnění nějakého chování třeba. Vizuální vzorce v civilizaci jsou třeba dopravní značky. Ty fungují, protože jsme se na nich shodli. To je ten rozdíl. Paterny a formace, co to je? My jsme se na nich shodli? Někdo se na nich domluvil a proto fungují, nebo co? Nebo mají fungovat? Jak by to vypadalo, kdyby to fungovalo? Ono to je o té shodě s tím trhem, ale asi jinak, že? Všechno je o shodě. Vizuální vzorce v civilizaci jsou o shodě. V obchodování se musíte shodnout s tím trhem, ale asi na něčem jiném. Někdo se mě ptal, že nerozumí, jak je to celé dopředu. Několikrát v souvislosti s těma sazbama, s těma zářijovýma nahoře. Jo? Jak jsem říkal, že v momentě těch sazeb, oni už na té ceně jsou. Pokud budou snižovat sazby v září, jsme mluvili tady někde, takže oni už budou nad tady tím stropem, protože my teď obchodujeme tu budoucnost. Že? Mě v souvislosti s tím napadlo, že ty vizuální vzorce platily v přirozeném prostředí, jo? A v civilizaci je to jinak. Já jsem si vzpomněl, on se jmenuje Noah Harari, to je izraelský vysokoškolský profesor, on je teď celebrita mezi tou takzvanou elitou.
On byl pozván na to Světové ekonomické fórum, kde přece prohlásil, že jsme hacknutelné stádo. On měl asi pravdu a to asi víte, o koho jde. Ono se o tom hodně psalo, že? On ve své knize psal o předpovědích něco. Že jsou předpovědi, které nezmění budoucnost a předpovědi, které změní budoucnost. Jo? My jsme se vyvinuli v tom přirozeném prostředí na těch vizuálních vzorcích, které nám pomáhají vlastně předpovědět, co se stane dál, ale nezmění tu budoucnost. Padá listí ze stromu, přijde zima, že? Zapadá slunce, bude noc a tak dále. Burza to je vlastně něco jiného, tam ty předpovědi tu budoucnost vlastně mění, že? Že když si představíte, že máte software, který předpoví tu budoucnost na 100% a řekne vám to, že zítra to bude to euro o 2% výš, tak my začneme nakupovat hned a ta cena stoupne a co bude zítra zase, že? Obchodování je předpovídání budoucnosti, které ji mění. Jo? Asi. Nemáme software, máme sentiment. To je to ještě něco. No ještě něco. Jo? Když zpracujeme nějaké informace, které mají vliv na tu budoucnost, to, na čem se shodneme, jo? To jsou informace, které pokud je chceme zpracovat, tak musíme samozřejmě zapojit tu správnou část mozku. Jo? A časem, a tomu věřte, budete mít úplně jiný pocit. Jo? To budete vnímat tak, že to máte pod kontrolou. Jo? To se pak dá pracovat i s nějakou averzi k riziku, když víte, kam to půjde, kam to nepůjde, kam to půjde za nějakých podmínek. Jo? Ono je ale těžký vysvětlit někomu, kdo mi napíše a čeká nebo chce, že ať mu dám paterny k těm technickým úrovním. Jo? Ať mu dám podmínky vstupu k technickým úrovním, nějaký pattern. Jak to se nedá vysvětlit, že to chce jiný přístup a pak to bude vědět, co má dělat. Jo, to není videohra. Ale ono to není tak atraktivní jako paterny, ty jsou skvělý, u těch máte pocit, že už zítra s tím začnete a ono to půjde konečně. Nemůžete se dočkat, až se to tam objeví. Jo. To není videohra přelezu pod lezu. Když já řeknu, si to zmapujte, ten terén, ať víte, kde co je nebo bylo, začnou vám potom ty pohyby dávat smysl. Jo. Ale časem není tak atraktivní jako zítra. Vždycky jsem říkal 3 věci si ujasnit. Co je důležité, kde ten trh je, co se tam děje. Jo? To, co je důležité, to jsou ty informace, které mají vliv na tu budoucnost. Kde ten trh je, to znamená, stejná informace na jiné ceně může mít úplně jiný význam, nebo způsobí něco jiného. Na jiné ceně je důležité něco jiného. Co se tam děje? Co se tam děje, jsou vzorce toho chování. Od začátku roku, celý rok jsme to hráli na inflace a sazby. Jo. Tady nahoře, tady tahle inflace byla 1 a tady byla inflace. Jo. Nahoře znamenala, že trh půjde dolů a chování retailu jsme znali, že ten taky šartoval. A víte, co se tam stalo. Vybrali retail a potom šli dolů. Dole byla ta inflace celkem irelevantní. Ona už byla na cenách tomu odpovídajících té vysoké inflaci. Tam byly relevantní sazby pro ten pohyb dolů. A retail se chová stejně, jo, šortuje. Stejně jak nahoře šortuje. Z toho je jasný, že musíte vědět, co je důležité, kde ten trh je, co se tam děje, že? Protože to ovlivnilo, co se tam děje. Mimochodem něco k té ceně. Kde ten trh je, to je vlastně cena. Vždycky slyším nějaké věci o velkých hráčích, oni to a oni tamto, ti velcí hráči. Kdo je velký hráč? Jako nejen v tom tradingu. Velký hráč je ten, kdo obchoduje ve velkém, takže jeho zajímá jedna jediná věc, cena. Jo? Ne nějaký paterny. Cenové úrovně jsou důležité, jo? Nejen na vstupy. Cenové úrovně nejsou důležité jenom na vstupy. A ty vám ale můžou totiž potvrdit nebo napovědět podle toho, jak tam reagují, jaký je ten sentiment, když si nejste jistí. Ale to až jindy. Jo. To dneska byly na programu paterny. Co na závěr?
Já nevím, jestli vás to zaujalo, ale zkuste o tom aspoň přemýšlet, protože jinak se z toho bludiště nedostanete.